Takže zdravím vás lidi u dnešního videa. Dneska budeme hrát Bed Wars na Mineberry. Jo, pokud se ptáte proč na Mineberry, tak je to z toho důvodu, že na SGčkách mám ban. A kdybyste se ptali proč, tak jsem tam používal autokliker na to, abych mohl rychleji stavět. Abych tam dělal ty God Bridge, víte co. No, každopádně bych vám chtěl říct, že dneska na tomto videu jsem sám, jak už jsem ji zmiňoval. A jo, vlastně no. A je to zároveň i moje první video. A to je asi všechno, co bych vám k tomu mohl říct. Tak doufám, že dneska se to podaří vyhrát a můžeme jít na to. To se taky stejně vystřihne, takže to je jedno. Bed Wars jsem chtěl hrát, vole. Tak jo lidi, už jsme na lobíčku a právě nám to začíná a hrajeme dua. Tak jo, mám tady... Tak hrajeme tria, pardon, omlouvám se. Máme tady nějaký týpky, tak doufám, že snad budou dobří, no. Doufám, že se nám tahle hru podaří vyhrát. A tak. Jinak omlouvám se, jestli uslyšíte moji klávesnici v pozadí. Ale mám klávesnici, která dělá strašný hluk, takže se tak omlouvám. A já to vidím na to, že půjdem pušnout tady týpky, co jsou vedle nás hnedka. Tak nepůjdem. Tak se první vystavíme na diamanty. Tak se ani tam nevystavíme. Ježišimarja, já jsem špatnej. Já se omlouvám lidi, že musíte koukat na takovýhle gameplay, ale bohužel. Jo, a jinak pokud byste se ptali, proč nehraju na Hypixel nebo tak je to z toho důvodu, že nám originální Minecraft, mám bohužel Varest, originální Minecraft mi byl odcizen. A vlastně tady ty kosmetiky, které mám, jak můžete vidět, tady ty křídla, tady ten chain a tady to halo a ty boty, tak to mám v laby modu, vlastně používám laby mod. A je to jakoby vlastně kosmetika, kterou jakoby vidím jenom já, nevidí to nikdo ostatní, jo. Koukám, že můj teammate už se tady pustil taky do těch diamantů, tak já mu tady rovnou s tím pomůžu. Yep. Ale mě nezajímají momentální chvíli nějaký diamanty, já bych se chtěl dostat tady těm červeným a jít je zabít. Ale to bude těžký, protože oni si tam obestavili úplně to. Doufám, že se mi podaří aspoň zničit jejich postel. Tak jo lidi. Tak jo, ty krásu, ten má úplně knockback, ale zabil jsem jednoho. Zabil jsem i druhýho. A tohle je v háji, lidi. Tohle je v háji. A tak to už jsem mrtvej. Nevadí, lidi, ale aspoň máme cestu k ním, takže se můžeme nalutit a můžeme jít dál. Tak podíváme se, jak to tady vypadá. Chápu, moji teammatey všechno sežerou, chápu. Nic jste neudělali, teammatey, superoví teammatey jste. Přestaň mě crouchovat, ty sráčko. Pardon, omlouvám se. Ale bohužel mi nic nenechali, takže... Chtěl jsem rašnout ty červený, ale... Bohužel vypadá to, že asi nerašnu. Protože nerašnu, protože moji teammatey prostě mi nic nenechají, takže tak. Koupím si víc těch bloků, aby to a koupím si rovnou i zlatý jabko. Aby když tak je mohl vyfajtit. Ne, nalez jsem vůbec teď. Kašlu na zlatý jabko, koupím si jenom víc bloků. Tak. Můžeme vidět, že teammate už se rozhodl konečně spolupracovat se mnou a jít rašnout ty červený. To je jen a jen dobře, lidi. Týpku, co děláš? Ty
kráso, oni si tady udělali ještě větší opevnění. Ty vogo, já jsem fakt úplně nemožnej. To není ani možný, lidi. Tak dobrý, aspoň mám na jedno TNTčko ještě. A jdu pomoct hnedka teammateovi. Ale. Tak, hezky jsem ho schodil. A schodil jsem i sám sebe do vidu. Pane bože, já jsem tak blbej, že to ani není možný. To je prostě úplně extrémní. To je prostě fakt úplná blbost. Že to ani se nedá. To je fakt pitomost. Já jsem fakt úplně špatný. To není ani možný. Jsou dva. Ach jo, lidi, já se fakt omlouvám, já jsem prostě špatný v tomhle. Takže tak. OK. Koupím si lepší meč, bloky a to. A proč ale snad nikdo z našich teammateů nestaví na střed? Ach jo, já jsem fakt nemožnej v tomhle. A my jsme jenom ve dvou, byli jsme 3 a jsme ve dvou, hezky. Náš teammate to vzdal. A už potřebujeme rašnout, to už potřebujeme zabít všechny. Tak jsem mrtvej, lidi, zase, protože můj teammate je obestavuje postele. Místo toho, aby rašoval se mnou. Dobrý lidi, já už to na to kašlu a jdu se stavět na střed. On už to začal teammate. Takže bráško, ty uhni, prosím tě, jo. Uhni, prosím tě. Super. To je fakt superovej teammate tohle. To je teammate za všechny prachy, jak se říká. Jeden mrtvej. Tak pojď ty, ten druhej. Druhej mrtvej. Tak a dost, hoši, vy jste mě teďko naštvali. Takže to teda ne, takhle. Takhle to nepůjde, hoši. Takhle to teda vážně nepůjde. Takže, já vás teďkom půjdu zabít všechny a je mi to úplně jedno. No pojď si. Ano. Tak. On má reach? On musí mít reach, lidi. To není možný. Jak to, že mě tak rychle to? Že mě trefil? Tady je AFK jeden. Jo, bože, mu se to seklo, bohužel. To tady vůbec neplatí, lidi, na tohle. Ano. Tak. A pojď. Ano, zničil jsem jim postel. Dávám si zlatý jablko. Zabil jsem jednoho. Ještě toho druhého. Kde? Ty kráso, lidi, já jsem je zabil. Hezky já. Tady je. No pojď. Jo, máme toho druhého. Pane bože, lidi, já jsem tak dobrý. Jsem tak dobrý, lidi. O můj bože. Pane bože. Tak jo, můj tým se staví na další, na modrý rovnou, takže jdeme rovnou rašnout modrý. To tak vypadá. A já tady postavím cestu. Hezky. Jsem bez teammate, lidi. Co zkoušíš? No pojď. No jo, oni tam mají vodu. To jsou hajzlova.
Já jsem debil. No lidi, takže jak jste mohli vidět, tak dnešní hru se mi vůbec nepodařilo vyhrát. Bohužel jsem prostě narazil na teammatey, který prostě vůbec nic neuměli. Byl jsem tam jediný, který rushoval. Se mnou pak rushoval teammate a prostě on spadne do voidu. Chápete to lidi? Já taky ne. Takže já bych se s tímto videem rozloučil. Vy sami. A můžete dát like a odběr. Mám 0 odběratelů. Takže ten like a odběr by se mi hodil. Aby se to video doporučovalo více lidem. A jo, to je asi všechno. Můžete napsat komentář hezký komentáře. Můžete klidně i hejt, jo, to mi je jedno, já s tím nějak to. Tak jo, a tohle je všechno pro tohle video a u dalšího videa zdar!